Čau, já jsem Steak a vítám vás u novýho Shakea a Assassina. Borci, jdeme rovnou na to. Jak jste si všimli, tak tady mám trošku hodně věcí, protože jsem si chtěl udělat tohle, kde to je. Krmení mazlíčkům, 15krát je nakrmit tady za jediný den. Tak jsem si řekl, hele, to zní dobře, to udělám. Takže mám 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ještě dvakrát to musím vyhrát. Takže snad to vyhraju teď. 14 a naposled to musím vyhrát, takže dáme tohle, to je slabý. 68, zkusíme stín, to asi nedopadne. Jo, a je to hotovo. Velkový krmna. Fu, tak dobrý, tak to je pohodička. No tak, to jsem šťastný. Na to si. Oh yes. Dobro. No tak, přesně ty mazlíčko jsem takhle chtěl mít. Kde mám nejvyšší level? 63, myslíte, že? Že to vyhraju? Jop, vyhraju. Necháme být. Podzimní dnu hnilohvost. Hnilohvost, nejsou tam náhodou někde hnilohvozdy? Čau. Na. Nějaký hnilohvost? Ne, nevadí. Ježiš, poštu teď číst nebudu. Vstoupíme. Něco jsem ubral. Kolik měl? 35, teď má 34%. Dobré, toto. Dobré, hele, drahoka máš. Nice. 256. 230, 240, 230, 280 dokonce. No, tak to je hezké. On někde slabý nějaký, že bych ho tam rovnou hodil. 227, 219 na zbraní, 217 tady. Boom ho tam, je tam. Tak. Tady máme všechno, tady jsem si všimnul tohodle, to se hodí. Tak, zbrojírna, to mě asi nezajímá úplně. Tohle je spláchnutý, tak to dám sem. Že bych si něco vylepšil, když už to tady mám. Třeba jednou aspoň, jednou, dvakrát. A to je všechno, aha, tak nic. Nevadí. Za chvilku budeme 171, evidentně, borci. Kolik mě zbývá? Necelý, ne, zbývá mi 1 200 000. Tak to dáme ještě, než půjdem do podzemí, co? Já si myslím, že jo, úplně v pohodě. Tak, půl míče, pojď mi. A je to, jsme next level. A ještě jsme dostali takhle gratis nějaký dárečky. Super, doktor Abavovu roztočíme, co nám tam padne, co tam nemine, se, zlato, goldiný, 2 900 000, no hele, tohle nechám být ještě. Tady zvedneme úroveň, maximum, to jsem teda si fakt jako jel, ty úrovně, tohle mám dobrý, to jsem chtěl podívat, a protože jako, na to jsem potřeba hodně goldů, jo, tak uvidíme. 3 000 000, hele, tam je šance, normálně. 2 000 000. Je to tam? A na kozelníka, ty vole, na kozelníka. Tak to je nice. Ukazuje se to tam, neukazuje se to tam, to až asi později. Takže kozelník, vole. No jasně, to je úplně jiný level. Tohle. To je úplně jiný level, ti říkám. No to jednoznačně. Kozelníkovi to hodně pomohlo. Takže zkusíme se podívat na další. Tam má 6 milionů, to mi neříkej, že to nepadne. 3, 1. Tři, minus. Zase kozelník. Jenže ten už má novou, tak si to nechám. Podíváme se do věže číslo 3. Tam jsem ubral docela hodně. 29 tisíc mu zbylo. Je to tam kozelník, zase kozelník, ty vole. 69, no ty vole, koukej na to, hele. Boom ho tam, to je úplně rozdíl. Až jenom na kouzelníka, co?
6, 900 tisíc, minus všechny atributy. Tak tohle je jedno, na koho to dám. 156 na 300, tak to dáme sem, protože tady jako to chybí nejvíc, že? A máme další epic, ty nejsi epic, ale ty jsi epic. Předpokládám, že jste nebyli spláchnutí, tak teda ty jsi nebyl spláchnutý. Už jsi spláchnutý. Tak. Jelikož jste k ničemu, tak vás prodám. Tebe ne, tebe vyhodím sem. Tak. 5, pojď mi. 208. Ty už asi nebudeš taková sranda, co? 3 miliony 800, 4 200. Nechám tě bejt. Ale jsem rád, že se takhle posunulo. Sice ne expama, ale tady. Že tam není konečně napsaná jako jednička, že tam je aspoň trošku hnutý. 1 500, 3 miliony, 5 milionů, aha, tak to je hodně velký rozptyl. Ale, a dva levely, pojď mi hop. 5x bojů v podzemí, tak to si vyzvednu odměnu. Cech taky něco, útok, jasně, jsem jeden z prvních, nejsem, nevím, jedno. Úroveň plus jedna, a plus jedna ještě, teda v tom případě, plus jedna, plus jedna, plus jedna, plus jedna. Tak, 8 z 10. Hadí muž, ty vole, 2,9, 4, 2,5. Jo, check it out, zase dva levely, ty vole, to je nádhera. Od kterého levelu mi to vlastně ukazuje, že postupuju? Od 200 nebo od 300? Nebo od 250, já teď nevím. Možná od 200, ne? A všechny, jo. Nice, tady by to chtěl ještě upgrade trošku, ale ten kouzelník, ten už začíná vypadat slibně, jo. Tak, podíváme se na 3 miliony, hele, to musím dát, kámo, to musím dát, dávám jí dva útoky. 320 tisíc, 1 200 000, 1 100 000, jak to vůbec vypadá? Teďka kritik, normál, ona mě dá jeden velký kritik, normál, ona mě dá jeden velký normál, kritik, ona mě dá jeden velký kritik, normál, jasně, 500 tisíc, 1 600 000, 1 100 000, 500 tisíc, 1 300 000, 1 600 000, 250 000, 140 000, pojď. Yeah, bitch, zív, pohodička, další dva levely. Náhodou, průzkumník, nájemný vrah. Ten má, ale kdo nemá, tak je válečník. Jo, check it out. Sice tam je obratnost inteligence, ale aspoň tam je nějaký brnění, který mu přidá pár procent. Nic extra, ale aspoň něco. Jak je to na pevnosti? 6 hodin do dalšího. Ty vole, to si počkám. Ale kdo si počká, ten se dočká. Takže tohle máme hotov sono? 9, ne, 10 ještě. Ty vole, pojď, tak pojď, nepůjdeš ke mně, tak si polí prdel. Tak já zatím tady zvednu levely, zase o dva teda, já už ani nevím, o kolik jsem se zvednul dneska, ale asi o hodně, tak zkusíme ještě tady, když jsem se zvednul o 4 levely, nebo moji pomocníci, jestli tady bude šance, 3 miliony, 4 miliony, 1,4 milionu, 4 milionu, 5 míčů, 4 miliony, kámo, 4 miliony, je to tam, a zase na toho, na mága, ty vole. 177, 229, ty vole, hoší. Sorry. Proč jsem to udělal? Já jsem kokot, vole, no to je jedno. Hoši. No. Dobrý, necháme to být. Nebudeme to řešit, ano? Děkuju. To se stává. No, je to jedno. Tak, uvidíme příští souboj. 4 miliony. 1 100 000. 2 miliony. 1,8. Tady to moc neubírám. Tak 1,5 000 max. Ty vole, 140 tisíc.
Milion 700, no to je nádhera, to je nádhera. No a tomu zbývá hodně furt ještě. Jdem sem, jo. 6 deseti, smrtka. 500 tisíc. 400 tisíc. Milion a půl. 700 tisíc. Já neubírám moc, ale oni mi dá... Ty vole, děláš si srandu. Jako Rilly mě dá na dva útoky. No tak to se nedivím. Tak. A když já nedám kritik, tak je to úplně jedno, protože mi dá za 7 milionů. 500 tisíc. Je to tam! No nádhera. Všechny atributy 193, tak to je hodně dobrý prsten. Like it. 220. No, to bych mohl vyměnit. 116 na 300 ty, 193. Asi to měním tady jako. Sice to sníží, ale co ono. Tak. Zvýší to jiný atributy. 2,5. Ho! Nice. Yes, girl. Co vůbec mám já? 198. Co vůbec dávám tady? Já mám 198 na 300, ty tady je 188, jo. To je podobný. A tady je 228 dokonce. A tady je 229, ty vole. Tohle už je ale z temného světa, takže už je spláchnutý, takže už ho nemůžu spláchnout vlastně. To je blbé. Tak já se nechám, pak ho vyhodím. Výhodně ho prodám. OK. 8 z 10. Mr. Voodoo. Mr. Voodoo. Milion. Tak. Milion 200. Milion 500, nechám bejt. Zkusíme tady to nový, jo. Jak si povedu. Možná, no taky mu zbylo kolem 600 tisíc, ty vole. Hoši. Rukavice, no jo, a zrovna když se mu jsem dal, co? Zrovna když se mu jsem dal, ale teď mám lepší. Jednoznačně. Dal mi to level a něco dalšího, co jsem, no to víme, něco jiného. Nope, nevadí. Jasně. Tady. Jojo, check it out, plus úroveň. A tady plus úroveň a nakonec plus úroveň. Tak. Ještě se mrknem teďka. 7 milionů. To je blbé. To ale teďka mu dali hodně. Teďka bych mohl. Si myslím, teoreticky, když mu dám větší útoky a on mě ne, ale já mu dám fakt, musím dát velký, jo. Tím, že to zablokuje. No, půl míče třeba. Ale víckrát, dvakrát za sebou. To je blbé. 5 milionů. 2 miliony. 1 600. 5,7. No nevadí, ale posunuli jsme se, to je hlavní. Zkusíme Tornadoes. Je to tam. Druhý Tornadoes, je to tam. Třetí Tornadoes, je to tam. Čtvrtý Tornadoes, je to tam. Pátý Tornadoes, je to tam. Šestý Tornadoes, je to tam. Sedmý Tornadoes, je to tam. Osmý Tornadoes, je to tam. Devátý Tornadoes, je to tam. Ty vole, desátý Tornadoes, je to tam. Jedenáctý Tornadoes, je to tam. A dvanáctý Tornadoes, je to tam. Třináctý Tornadoes, je to tam. Čtrnáctý Tornadoes, je to tam. Patnáctý Tornadoes, je to tam. What the fuck is this? Co to kurva? Co to je? What the fuck? Jak je to možný? Třeba milion tornád bych tam udělal, ne? To taky vyhodím, to by se nechám. Ha? Ha? Jako jen tak ze srandy si jich tam dám 15. Za půl minuty, víš co, takový to. Stejko, musíš natáhnout to video, aby bylo co nejdelší, aby si měl co nejvíc peněz. I když z tohohle žádný prachy skoro nejsou, když tam dám víc za houbičky. Tak jdem, na tom, jdem to co nejvíc natáhnout, pojď, honem. Tak jo, dobrý sranda. Tak, 208, jsem se zasek tady. Come on, chci vás mít 20. Kolik jich vás je? 60 jich tam bylo, ne? Nebo tak nějak. Ty vole hoši. To není možný. Jako jen tak zecu prostě.
What the fuck? Teď vy nemůžete ani stínout zaregistrovat, co to je za obludy. Jak jedu rychle. A jak je zabijím úplně na pohodu, víš co, že můžu to dělat takhle. Tak se podíváme, jak ten útok dopadne. Na jo. Tenhle zrovna jsem si, já si vyberu jediný, který prohraju, ty vole. Já tam zabiju 30 lidí. A vyberu si jen tak ze srandy jediný, který nevyhraju. To je mi podobné. No, tak už jsem 180. To vypadá velmi mile. 180 level. No, takhle se mi to líbí. A to přeskočím. No, tak jsem vyhrál. Taky jsem vyhrál 101. No, takže mám 101 už, jo. Ty vole. Hoši, hoši, hoši. Měl bych si taky něco nechat na příště, ne? Teoreticky. Teď jsem jich dal 30. A příští kolo dáme třeba dalších 15, asi evidentně, protože to letělo hrozně rychle. Tak, zkusíme vstoupit do věže. Když mám teda teďka o tolik úrovní víc. Ale je mi to úplně k ničemu, že? Tak zkusíme tady 10 z 10 borcí, ještě jednou, že? 2,2, co? Pojď mi ho, pojď mi ho, pojď! Ne, nic. Tak tebe. To jsem zvědavý teda. To jsem na tebe, a tak to bude slabý, tak to přeskočím. Bum. 41%, taky to jde. Taky to není úplně špatný. Každopádně, cícem. A zautočit na líc. Říká se na cíl. Tak. Mám 5 milionů peněz? What the hell? What is this? 15 000 na jednoho, pojď mi. Tak nic, tak příště to půjde na 2. 50 000, no. Dobroš. Dobroš. 120, ty krás. 188 je málo. 30 už je lepší. 15 je ještě lepší nad 4 vojáky. Jo, jo, check it out. No, 31. Jo, podíváme se na 31 tisíc. A teď by to chtělo 17 tisíc na jednoho bych měl porazit. To jsem si, řekněme, zaplatil své vojáky, o které jsem přišel. Vrať mi moje legie. Tak. Dneska jedeme k draci, borci. Bude to uteklo. Tak, pojď. No, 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 no. 17 tisíc, jeden voják. O 31 tisíc, druhý voják. A jak to bude tady? Zautočíme, vyhrám to. Jejs. Jejs, to jsem řekl dobře. No, tak to máme trošku nad. A tady to ani nemůžu sebrat. A tohle ještě bude trvat den, OK. Takže já si myslím, borci, že to máme asi všecko. Já si zívnu, já se omlouvám, ale jelikož tohle video nestříhám, tak tam prostě bude zívání. No jo, tak mě zbývá nějakých kolik. Zix milionost a není tam někde ten hnilhovost? Není tam někde hnilhovost. Jen se na to ještě podívám. Gnarok, Gnem, Kopítal, Step, Severov. Milion, ty vole, ještě, že bychom dali level line, tak jako tady. Hnilohvost, pojď mi, hop, nazdar, pojď sem, kam jdeš, vůbec nevíš, co se děje. Páteční noci, zimní dny, hodina duchů. Úterní noc, to dneska není, pondělí den, taky dneska není. Škoda. Zimní dny, jarní dny, to se mě netýká, pondělní noci, jarní noci, pondělní den, úterní noc, to tak nic se mě netýká. Každopádně zbývá kolik? Zbývají 3 miliony 300 tisíc. Tak to si myslím, že padne. Úplně v pohodě. 3 miliony 300 tisíc. No ty vej, 1,3 míče, to je nádhera. Tak, tady půl míče. A něco dalšího, 250 tisíc. Kolik mě zbývá? Jo, 300 tisíc necelých, dobrý. 90, to bude na dlouho ještě, ještě jeden. 300, tak a je to, pojď mi, hop. Je to tam, pojď sem, kam jdeš, vůbec nevíš, co se děje. Je to tam, borcís, tebe takhle. Poslední věc, co uděláme, tak je, že jim zvedneme level.
na maximum. A vůbec jsem, kolik myslím, jsme udělali 10 levelů možná dneska zase. To je šílený, jako každý týden takhle jen tak si to hecovat. No, 181. Pěkně se to posouvá, pěkně se to posouvá, tak se mi to líbí. OK, tak já myslím, že to máme všecko, že tenhle ten let's play můžem ukončit. Všimli jste si jedné věci? Nepadlo mi to. To je dobré vědět, to je dobré znamení. OK, já vám moc děkuju, že jste se podívali na tohle video, mějte se krásně, tady se podívejte na další video, hojte like a ahoj. Díky.